Nazdar Vopičáci, vítejte u další Hifivize. Včera jsme byli v Bystřici nad Perštejnem. Bude Hifivize? No, jo. Proč? Nevím. Je to na Oliverovi, myslíš to? Věříš mu? Nevěřím, ale podle mě Hifivize bude. Bude Hifivize. Co jsem komu udělal? Nám? Jsi to udělal všem? Místo. Co jsem komu udělal? Poslal si na nás své sourozence, tak máme na nohách bedu. Co víš? Byli jste strašně zlobiví. Bude Hifivize? Možná. Petrův průchod v džungli. Žiju. Přežil jsi? Přežil jsem. Jo, a umřel jsi? Taky. Nice. Olivere, bude Hifivize? Možná. Aha. Jak to Hifivize? Olivere, neodcházej. Jak mě bude Hifivize? Poloha určená, super. Hele, promiň, já to nejsem schopný odpovědět. Co myslíš, Šimone, bude Hifivize? Ne. Ne, nestíhnou to. Jako bude Hifivize? Nebude. Oliver je špatný. Pavle, bude Hifivize? Já mu věřím. Bude Hifivize? Podle mě ne. Snad ne. Ne. Příští rok. Je co? Harold. Jsem žirafa. Šli dva a třetí říká, my čtyři jsme dobrá pětka. Včerejší naší hra, no, tak ta mě, nutno říct, zaskočila celkem, protože jsem šel spát pozdě, takže čekal jsem, že se vyspím do rána, což se tak nějak nestalo. Odehrávala se docela dost pozdě a byla docela zima a mlha, takže to mělo takovou tu správnou, strašidelnou atmosféru. No, nevěděl jsem, co se děje. Jsem myslel, že to bude někdy pozdějc, ale celkem se mi líbila. Tak jako by to mělo dobrý námět. To s tou šťávou. A tam zachráníte náš recept na šťávu. Ze začátku jsem mi to zdal, celkem strašidelný, ale pak už moc ne. Stav! Paranormální, co proč čekáme? Tohle paranormální prostě epizoda, tady máme kameramena. V té noční hře jsem měl na starosti Davida, což mírně komplikovalo situaci, jelikož nám bylo řečeno, že máme se chovat pokud možno potichu. A nikdo si ze mě ani jako nedělá moc prdel, kromě těch dvou Ale jinak jsme si výborně popovídali s různými členy, s různými organizátory naší hry. Třeba s Kostým jsme se hezky pokecali tam. Prozně kecali, vole, něco natáčeli a dělali si z toho prdel.
Jo. Ale dost mě tam sere, jak jsem potom poslal do prdele, ať už jdou a neblokujou to tam. No, jako... Bál jsem se, ale jenom trochu. Moc ne. Pro vůbec, jakože, no. Tak, no, to je jedno. Bytosti. No, vlastně jsme tam šli do jednoho kopce, kde byly osamocené stromy, tak to tam trochu vypadalo strašidelně, ale bylo to zvládnutelné. Doleva, doleva, tady, tady. Nemyslím si, že by to úplně někomu připadalo nějak extrémně strašidelný, že by se tam z toho někdo podělal. Bytosti. What? Myslím, že v pohodě. Míra strašidelnosti normál. No, čekala jsem, že to bude třeba o něco delší, nebo že tam bude nějaký úkol, ale asi dobrý. Přišlo mi to takové poněkud krátké, ale chápu, že to muselo dát hrozně moc práce připravit. Na stezce jsem čekala, že potkám bytosti. Jako přál bych si, aby ta hra byla delší a nějak jakože víc strašidelnější. Jo. Šipka. No, asi jsem se úplně nelekla někde vyloženě. Ne, bál jsem se. Jo, lekl jsem se, Kostěl Baťo. Jinak jako to bylo dobrý. Musíte nám pomoct. Musíte zachránit recept na naši šťávu. Musíte tamhle na tu louku. Na té louce on běžel a Kostci za ním. Kostci už ho skoro měl. Nejzajímavější byly ty domečky, ve kterých bylo světýlko. Byla docela jakože, jako ve tmě byla docela jakože zima a čekal jsem to trochu strašidelnější, ale i tak to bylo docela dost jako zážitek. Bytosti. No tak mně přišla tahle bojovka asi lepší než minulá. Chtěl bych, aby to byl delší. Ty vole. Chtěl bych, aby ta bojovka byla příště další. Bylo to dobrý. Mně se poměrně líbilo, jak tam k nám přišel. Tam po té cestě rovný a říkal, že je Jirka zraděný. A jak jsme nakonec přišli k tomu stromu a tam ležel opředej. No, zaujalo mě, jak tam někdo ležel za tím balíkem. Už jsem ho skoro měl a pak mi utek. A jinou noční hru jsem nehrála, takže srovnání nemám. Já úplně nevím, jak to popsat, protože já jsem byl celou dobu tak trochu mimo, takže nemám nějaké živé pocity nebo představy, jo. Bojovka byla super. Bytosti. To by bylo pro dnešek všechno a těšíme se na vás u další Hefeveze.